Lucie, teraz by sme vás poprosili, keby ste nám zaspievali. A keby ste nám možno aj nejakú, aspoň mierny obsah skladby, ktorú budete spievať, aby sme ho poznali dopredu. A aj Michal. Mám říct, jo? Mhm, aspoň trošku. Ja som si vyberala písničku, ktorá sa mne je Boubel. Je to o tlustým chlapečkovi, ktorý si... Už zase hrajo! Ktorý si všimne, že je tlustej až na... pláži, teda na koupališti, nebo v koupališti, mezi hubeňourama. Když uvidí v zrcadle svojí Boubel asi, že jo? Lucie, tak já vás poprosím, kdybyste nám tu pesničku zaspěvali, ale trošku vám to v úvodzovkách pokazíme, alebo teda mírně zťažíme, protože vedle vás postavím Michala. A Michal to bude prekladať pro neslyšící. Jsou dvě situace, kdy nemůžu zpívat. Když brečím a když se směju. Tak to máme úplně stejný. A mám strach, že tady mě hrozí obuje. No uvidíme, ale... Je... Než už to se ví? Jsem profesionální tlumočník. To je poprvé, co má Lucka duet s Přemkem Podlahou. Já jsem váš velký obdivovatel. Jsem si říkal, jestli dostanu Vondráčku nebo vás, jo. Dostal jsem vás. A dobrý. No zatím jo. Nech se páči. Mluvím, je v plavkách jen. Pláží kráčí v jasných barvách jeden. Je to poprvé, co výsměch ší má v něm svůj. Tak to je takový překladelský ohníšek. Boubel sám tu zbyl. Boubel cítí svůj křík. Já nemůžu. Nemůže. Počkej. Ona nemůže. Můžeme. Můžeme? Ne, to... Ne, ne. Můžeme to zastavit. Teď nerozumím. Pauza. Něco jsem popletl? Celé odnova. Jasné, nech se... Jasné. Samozřejmě, nech se páčí druhý pokus. Pani Bia, vy můžete začít. Já to předpomočím, já ten začátek znám. Boubel, co... Jsem to říkal. Pořád má ty plavky. Váž, nesmíš do toho mluvit. Já ty do ne... toho nechci. Ještě to stop. Prosím. Dělej, co chceš, ona, ale buď čeká. Prosím. Prosím. Nech se páči. Byť se hluché. Pokus číslo 13, to je teraz. Já bych to mohl zpívat já. Boubel je v plavkách jen. Pláží kráčí v jasných barvách den. Je to poprvé, co výsměch šíř má. Boubel sám tu zbyl. Boubel cítí.
že jiný houfu uviděl, stáv davu sám svou jeností a rejští hlí chtěl. Vrátí se k hrám, je jiný tím. Teď nevím, jestli já jsem nevěděl, jestli hrách nebo hrám. Tlustý chlapče můj,